He is a hero. Dobrý den, přátelé. Vítám vás u své další degustace, která by měla být opravou za středeční degustaci Moëta, která byla feministkami z feministky.com přerušena. Dneska, jak vidíte, jsem si vybral místo, kam se feministky nedostanou. Myslím si, že i pohledově je pro vás daleko zajímavější tento exteriér. No a já věřím, že lahvička Moëta ve mně zasyčí stejně tak rychle jako z lahve do sklenky. Dneska nám to nějak pění. Nebo leju příliš rychle. Počasí nám vyšlo. Slunce svítí. A já si neumím představit lepší páteční čas před obědem, než při vychutnání lahvičky Moëta. Tak přátelé, já mohu. Musíte mi prominout, ale ty bubliny jsou úplně něco jiného, než to tiché víno. Každopádně na konci cítím citrusový výkyv, lehce nepodobný angreštu, a pak také bělomasé ovoce, jako je broskev a hruška. Doporučuji, přátelé.